Čili, pane zastupiteli, nová velmi očekávaná rubrika na serveru Občasník, rubrika Havlík chválí. Vy jste opoziční zastupitel ve Žďáře nad Sázavou, bývalý dlouholetý tajemník města. Tak kdybychom začali s těmi pochvalami, z kterého to vezmeme konce, čili koho začneme chválit nejdřív? No, koho začneme chválit nejdřív? Tak jednak je potřeba asi říct, že jsme před Vánocem a tady v tom čase skutečně je to taková doba sklidnění a měli bychom se spíš bavit o věcech pozitivních, než o těch negativních. Nicméně, taky není pravdou, že bychom jenom kritizovali, my jsme pro různé a několik věcí hlasovali a pokládali jsme je za pro město přínosný a pozitivní. Takže kdybych měl začít od toho, co možná je už trochu zapomenutý nebo nejdál, ale důležitý pro město, tak je to rozšíření průmyslové zóny. My jsme jako opozice jednohlasně podpořili samozřejmě rozšíření průmyslové zóny, protože pozemky v průmyslové zóně už nebyly a jestli se má město rozšiřovat a rozvíjet, tak prostě potřebuje samozřejmě mít i průmyslové pozemky, na kterých se dá budovat. Tak chválení říkám to správně. Já říkám, já to tak cítím a jsem rád, že samozřejmě to necítím jenom pocitově, ale že i možná odborníci se k tomu vyjadřují stejně. To jsou věci, které jsme rádi podpořili a pokládáme za důležitý a pro budoucnost města naprosto nezbytný. Takže to udělal pan starosta dobře. Tak co ještě udělal dobře? No, pan starosta to udělal dobře, že se proto rozhodl. Ono totiž ta možnost rozšíření té zóny byla už v tom předchozím volebním období. Nicméně předchozí pan starosta navrátil, se stále nemohl rozhodnout. A tak se to vlastně honil na poslední chvíli, protože jestli se nepletu, tak ta dotace končila v tom roce, kdy my jsme to podali a ta realizace proběhla možná na den. Možná na den, jinak bychom už ani těch 50 milionů, které jsme tam dostali od toho CzechInvestu, taky nedostali. Hmm. Takže zaplať pánbůh, že nový pan starosta Mrkos se takhle rozhodl, já mu k tomu gratuluju a říkám, rádi jsme to podpořili. Tak to je první pochvala, jako ještě nějaká další pochvala pro pana starostu, nebo máme ještě něco na pro pana starostu, víte co, já to neberu takhle osobně. Já si myslím, že v čele radnice stojí sice ano starosta, ale rozhoduje se tam kolektivně v radě, rozhoduje tam dneska koalice, která je složená z Žďáru živého města, z KDU, ČSL, ANO a ODS. A ty jsou odpovědní za to, co se ve městě děje. A je to minimálně těch 9 lidí, kteří se děje v radě. A kdo zaslouží největší pochvalu? 5 politických stran, tak nejvíc budeme chválit ODS nebo KDU? No, já když to čtu, tak nějak v těch zpravodajích, tak jako si myslím, že samozřejmě tam se dožadují pochvaly úplně všichni a nejlépe každý sám za sebe. Nicméně já říkám, pro mě je to kolektivní rozhodování a to posuzuju ve stavu k té koalici, která je. Pokud bych měl zmínit další věc, která pro mě byla veskrze pozitivní, tak to byla otázka nezvýšení poplatku za odpad. Vždyť paní Řevničková hlásila na jaře, že to zvedne o 200 Kč. No právě proto jsem rád, že dostali rozum a myslím si, že ten rozum tam asi šel tedy kolektivně, protože taky vím, že paní Řevničková prohlašovala, že 700 je nějaká optimální nebo minimální částka, kterou by to mělo stát. My jsme od začátku tvrdili jinou věc, my jsme říkali, že jaksi odpady ve Žďáře jsou produkovány v míře menší než průměrné. A tudíž jako není problém asi zřejmě zásadní, že bychom produkovali nějaké obrovské enormní množství odpadů. Ale ten problém, že bude asi někde jinde. A nakonec se ukázalo, že ten problém je v tom, že ten systém odpadového hospodářství vlastně od roku 2014, co nastoupila tato koalice na radnici, tak jako zastaral. On prostě jako v podstatě generačně umřel. Nakonec se to ukázalo i v té strategii, kterou si nechali zpracovat, bohužel za peníze, já jsem přesvědčen o tom, že... A vy to je nechválíte, to byl výborný nákup rozumu, 100 000 korun, mohlo to být dražší. No, já vycházím z toho, že my jsme si tyhle ty strategie a analýzy dělali s lidma na úřadě, kteří jsou stejně placeny, ten úřad stojí přes 80 milionů ročně a myslím si, že od toho tam ty lidi jsou, aby samozřejmě pro město pracovali a dělali tyto analýzy, takže... Dneska už úřednice ani neumí napsat městskou vyhlášku, musí si to koupit někde mimo. A... No tak to už bylo vrcholné číslo, protože já si nepamatuju, že za předchozí období jsme si nikdy nechali zpracovat nebo zaplatili vyhlášku, zvláště když běžně na ministerstvu vnitra na webech existují vzorové vyhlášky, můžete tam mít, máte tam metodiku k tomu a konzultace využít, takže jako pro mě tohle to jsou vyhozené peníze, ale on to vyjadřuje ještě něco jiného.
To vyjadřuje tu nedůvěru, která tam je. Nedůvěru k lidem, kteří pro to město by měli na tom úřadě pracovat. Jakože nikdo nevěří, že by to úředník vůbec uměl fakt vyhlášku? Nemyslím si uměl, ale oni jim nevěří, jestli by to napsali tak, jak oni si jako to myslí, jak si to přejou. Jestli náhodou to nejsou nějaký relikty minulosti toho Havlíka, a jestli by jim tam náhodou něco nedopsali, co by jim potom jako třeba uškodilo. Aha. To si myslím. To je takový stihoma, já tomu říkám. To je žďářské stihoma. Mm-hmm. A vyloženě paní Miflfarfku Řevničkovou odpadovou jako pochválíme za něco? Dělá něco dobře? Já ji určitě chválím za to, že to nezvýšili, ale nevím, jestli ji. Já si myslím, že ona to sama nerozhodla, že to rozhodl ten širší kolektiv, jako je rada. A myslím si, že to je dobře a myslím si, že pokud ty peníze, jako o kterých pochybuju a který podle mě neměly by vynaložení, by vložili například do rozvoje systému třídění odpadu, což nám vytkla i ta strategie, že je málo třídících míst, že jsou daleko od sebe a tak dále, takže by to bylo daleko účinnější, než to, že jsme si něco takového nechali zaplatit a stejně jsme si to v podstatě sami zpracovali. No a vyloženě v tuhle chvíli žďárský odpady vozíme do Brna, do spalovny, tam tím zatopíme, Brňáci z toho budou mít teplo, bych od toho, aby se to vozilo do Donova na skládku, to je dobře, špatně? No, víte co, ono využití toho odpadu, jestli energetický nebo skládkování víme, že má skončit. A je to v dnešním světě a Evropě asi nevyhnutelný, protože taková ta, řeknu, zelená, jak si dneska tomu říkají, zelený úděl. Já nevím, jestli to je úděl, já jsem rád, že možná jsou tak starý, jak jsou starý, protože některé věci už asi nepochopím, ale tohle to může být taky zelená zkáza v mnoha věcech. Tak je potřeba na to reagovat. Město na to reagovalo, nebo muselo reagovat, hledá nějaké alternativy využití toho odpadu. Mě trošku mrzí, že se moc nemluví a přestalo se mluvit o tom, jestli by to řešení nemělo být blíž někde v kraji, dokonce ve Žďáře, protože si pamatuju, že se dokonce uvažovalo, ale nevím, jestli se proto něco udělalo, aby se odpad pracovával nebo spaloval na Žďase, kde proto možná podmínky by byly jaksi vhodný. Ale to už je věcí samozřejmě politiků a věcí vlastníků samozřejmě Žďasu jako takových, kde vidí svou budoucnost. No a přístup města v oblasti teplárenství je lepší ve Žďase, bez Žďasu, kotel na ledu Kušíně, jo nebo to, ne? Víte co, to je ta krása, že všechno ze vším souvisí. Ve Žďáře, jednoznačně. Jako město se dostalo dneska, stejně jako celá republika, ale celý, v podstatě celá Evropa, možná celý svět, do jakési energetické prostě krize, kdy ta přehnaná jakoby snaha vyřešit možná staletý problémy přístupu jakoby k přírodě a k tomu zelenému a světu kolem nás, tak prostě najednou jsme šlápli na brzdu a řekli jsme, ne, teď to bude úplně jiná. A zapomněli jsme na to, že tyhle ty věci se nemění během měsíců, ani let, ale možná ani desítek let. Že prostě tak, jak se dlouho stávaly horšími, tak ještě pomaleji se můžou stávat lepšími. A děláme věci, které prostě jsou velice nebezpečné, jsou velice drahé a pro mnoho lidí nepochopitelné. Ve Žďáře je to konkrétně třeba vztah k teplu, protože 3/4 města jsou vytápěné vlastně ze Žďasu. Což mnoho lidí neví, protože jako ten fakt... Teď už to ví, přišli účty za teplo, takže no už... No ne, ale ty účty jim chodí ne ze Žďasu, ale ze SATu. A to je městská společnost, která vlastní tu distribuční síť, ale ona nevlastní ten zdroj. No. A ta cena toho tepla a té distribuce dohromady je to, co platí. Je to zhruba půl na půl. Jo? A fakt za něco pochválíme jako městskou společnost celkově? Máme tam něco na pochvalu? Já si myslím, že teď ne. Já s napětím očekávám, jaký bude pokračování v rozhodování o právě vlastním autonomním zdroji. Protože všichni dneska už ví, a není to ani úplně tajemstvím, že jaksi teplárenství na Žďase je před, bych řekl, morální životností. To znamená, že prostě zřejmě v těch následujících letech nebude schopno a nebude mít asi možná ani zájem dodávat teplo do města. No a oni tak... si pořeší jako soukromá společnost svoje potřeby
A co potom bude vytápět ve městě? Kotel na Libuši, 300 milionů. Věcně, no. Když to bude dobře. A to je to, na co já očekávám, jakým způsobem, co se vymyslí. Já jsem žádal ředitele, jak si Satu, aby mi k tomu dal informace, protože na zastupitelstvu prezentoval, že mají studie a všechno ví. A jaký to bude mít vliv, jenom 20 korun na gigajoule, že to zvýší cenu, ta investice, což se mě velice překvapil. A když jsem ho požádal o konkrétní informace, tak mě řekl, že mě nemůže dát, protože ty informace vlastně jsou všechny zastaralé a že se musí přepočítat. Tak já čekám, až je přepočítají a pak, že mě třeba dají. A pak budete chválit. A pak budu chválit. Jestli to bude ke chválení řešení a bude to včetně toho, že taky někdo řekne, kde na to ty peníze vezmou, kdo to zaplatí. Občan? Ty mají peněz dost? Já si myslím, že jestli jsem chválil tady za nezvýšení poplatku za odpad, což je v podstatě nevytahování dalších peněz kapec lidí, kteří dneska stejně jsou prostě zužováni vysokou inflací. Ale občany města nikdo nefresoval, těm to řekli v říjnu, že od listopadu se zvyšují ceny tepla, takže občani jako byli připraveni, žádný velký stres. No, to tak úplně pravda není, protože oni to sice oznámili před tím zvýšením, co bylo drasticky o 60% jaksi k listopadu nebo k říjnu, na ty 3 měsíce a zároveň tam napsali takovou tu konejšího větu o tom, že od nového roku to klesne, protože se to rozpočítá do celého roku. Nicméně poté, co vydali v prosinci novou cenu na rok 2022, tak jsme zjistili, že ta cena není teda o 60%, ale je o 33% vyšší, než byla. No to je na pochvalu. Nevražilo se o 60%? No, já bych to chválil v okamžiku, kdyby ve srovnání třeba i s jinými dodavateli a díval jsem se a hledal jsem na internetu, protože ty věci samozřejmě zajímají a já jsem člověk, bych řekl, pragmatický a racionální. Tak když jsem se díval, že nejvyšší zvýšení, na který jsem narazil, tak bylo v Brně o 25%. Ale třeba v Opatovicích, který vytápí Hradec a Pardubice, to bylo o 12%, jestli se nepletu. A pak jsem tam měl ještě nějaké jedno město někde v severních Čechách, tam to bylo o 7%. Hmm. Tak já nevím, jestli 33 je na pochvalu. Hmm. A druhá věc je ta, a to mě velice mrzelo, že v okamžiku, kdy jsme při rozpočtovém schvalování rozpočtu na 2022 navrhli zastupitelstvu, aby město nepožadovalo 6 milionů dividend, který evidentně jsou podílem na zisku a zvyšují cenu toho tepla, aby je nepožadovalo a tím snížilo pro ty lidi tu 33% zvýšení ceny, tak to zastupitelé odmítli. A já se divím tomu, za koho v tomhletom případě ty zastupitelé rozhodovali. Jestli za ty, kteří je zvolili na radnici, nebo za to, že sedí 10 zastupitelů z 27 v orgánech SATu a jsou za to placeni, to se můžu pouze dohadovat a domnívat. Ale mně to připadalo nelogicky, protože já si myslím, že radnice tady není od toho, aby tahala neustále další a další peníze z kapec občanů města. Prostě já to takhle necítím. A pak máme ve vedení radnice, máme i hnutí ANO, zaslouží si za něco pochvalu, povedlo se něco udělali dobře. Tak jak jsem řekl, já to takhle nerozlišuju a ani nedokážu rozlišit, protože víte co, vemte si ten poměr těch hlasů. Tak dnešní rada, která rozhoduje už drtivou většinu věcí, které si na sebe navíc ještě stáhla, tou většinou v zastupitelstvu, tak si naposledy si na sebe stáhli rozpočtový opatření do 1 000 000 korun, že nebude rozhodovat přímo volené zastupitelstvo, ale 9 lidí v radě. No proč jim vytěžovat zastupitele, když to může rozhodnout 9 radních, jako proč chodí do zastupitelstva? To si musí říct konec konců občané, protože si, a já si myslím, že to nevyhovuje, jako. I když tady se to ještě neprojevilo, protože to ještě ani neví, to se teprve dozví, tady tu výhodu, tady toho přesunu těch kompetencí, ale kde to už pocítili, tak byly petice. Lidi mají nějaký problém, ten problém jako pojmenují, zeženou proto několik stovek podpisů, a ve výsledku o tom, jak se na to bude nahlížet z pohledu města, rozhodne 9 lidí v radě, neveřejné radě. Což jim hrozně vadilo, obraceli se na mě, říkali, víte, jako my jsme si mysleli, že se to aspoň bude projednávat zastupitelstvo, přece jenom tam je prostě 27 lidí, my tam máme přístup, můžeme slyšet, co tam kdo k tomu říká, můžeme na to reagovat, ale takhle mi dostal nějaký dopis, že prostě rada se rozhodla tak a tak a tím to končí. Já jsem proto navrhoval, samozřejmě, aby se to projednalo zastupitelstvu,
Povědět ty občany musí přijít na vstupitelstvo a sedět tam s těma politikama, dokud se to neprojedná. Víte co, já bych to takhle nebral, on to je jejich zájem a oni by tam určitě přišli. Aspoň takhle prostě se na mě obrace, říkají, prostě nám vadí to, že tam ani přijít nemůžeme. A čím to, že najednou se množí petice vyloženě poslední půl rok, no, každý měsíc aspoň jedna nebo dvě petice? Proto jsem na to i takhle reagoval, ono totiž já tady jsem 20... A to je dobře nebo špatně, že je Vežďáre takováhle úrodná sezóna peticí? No nad tím by se mělo zaviset, jak si ta radnice. Já z historie 20 let, co tady jsou, tak si pamatuju, že samozřejmě petice byly vždycky, ale jestli byly dvě, tři za rok a teď, už já myslím, že to je pátá nebo šestá petice možná. Úrodný rok? Ale proto, a říkám, a z reakcí těch lidí, kteří jsou za těmi peticemi, ty petiční výbory vy, že prostě mají zájem, aby se to projednávalo na veřejných zastupitelstvech, v plném obsazení 27 zastupitelů a ne, aby o tom rozhodovala neveřejná devítičlenná rada. No co, ta napíše, to ještě nerozhoduje, ta jenom schválí odpověď. Tu napíše vždycky někdo jiný úředník a jenom to radní schválí, ta nerozhoduje. No a možná ale přece to těm lidem vadí. Když ty lidi volí ty zastupitele, tak oni chcou slyšet od těch zastupitelů. Prosím vás, my tady máme tenhle problém. Co si o něm myslíte? Jako je to... A není to od lidí hnusný, no ty politiky, aby mysleli? Teď politiky no a proč se teda ty politici jak si hlásili do těch voleb a kandidovali? Jako aby je nikdo neobtěžoval? Já si myslím, že proto šli do voleb, že společné věci zajímají, že k ním chcou se vyjadřovat a že je chcou řídit. No. Já jsem takhle teda k tomu přistupoval, nevím, jak do tomu přistupoval jiný. Jestli tam někdo šel s tím, že jako nikdo se na nic nezeptá a že nikomu nebude muset na nic odpovědět, no tak to se zmýlil. No a pak tu máme KDU ČSL, taky koaličního partnera, tam byla velká rotace kádru, pan senátor Klement odešel po senátních volbách senátorovat, paní nahradilo paní místostarostka, ta odešla poflancovat, teď naštěstí nějakou dobu volby nebudou, tak pan Dvořák tam zůstane nějakou dobu aspoň do voleb, tak jako KDU ČSL za něco je schopná pochvalit? Ve školství? No jako to řešení školství pro mě je spíš nestandardní a těžko pochopitelný, protože já nechápu, proč, a nikdy to tady nebylo, proč by za školství měl být odpovědný neuvolněný zastupitel, který teda vedle toho samozřejmě senátorem pan Klement. Jak tohle řešení vyhovuje pro ten každodenní a operativní, řeknu, výstupy a řízení toho školství. Pak nejde řídit školství ve senátu? Tak vyloženě o přeptávce jednání? No, víte co, to zjistíte, já nevím, já si myslím, že to problém může být, ale nejlíp vám na to odpoví ty, který se to týká. Já bych se na to ptal těch ředitelů, prosím vás, jako vyhovuje vám to, nechybí vám tam něco, jak rychlý jsou ty reakce, jak často se scházíte a tak dále. To si myslím, že je to podstatné, protože to není jenom o tom, kdo to garantuje. No, to je o tom, že to pro někoho taky garantuje. Takhle to vypadá, jako by Žďárská radnice byla pro Lidovce výrobna celostátních kádrů. Kdo přišel na radnici, tak byl okamžitě vystřelen do větší funkce a poslán do Prahy. Paní Bělolávková za rok, šikovná místostarostka. To by si za to pochválit. Já jako nechci osobně sudalek hodnotit kohokoliv z nich, já bych spíš řekl, že to nasvědčuje o celkově a obecně o vyprahlosti těch jednotlivých stran a hnutí z hlediska kádru. Hmm. To bych řekl, že je ten pro mě přijatelnější důvod. A vy v koaličních kruzích nevidíte někoho, kdo by byl schopný pochvalit za to, že je mladý, talentovaný? Tam není někdo jako schopný říct, jako jo, to bude dobrý politik, že bys toho pochválil takhle? Ne? No jenom tak mladý, perspektivní. No, víte co, pro mě je to asi těžký, protože jestliže u mě radnice neustále píše, že jsou jakýsi zastuzený, zhrzený tím, že jsem odešel z radnice a tak dál, tak se mě k tomu poměrně těžko jak si vyjadřuje z toho důvodu, že tuhle tu hru oni už hrajou minimálně 4 roky a u mnoha lidí... Jste jako nepřítel, jako bylo... A oni totiž ke mně takhle přistupují, oni v životě nebyli schopní se mnou nejenom sejít, to jako to beru úplně, to by byl sen, ale já se na cokoliv se zeptám, cokoliv chci, tak mi nikdo neodpovídá, se mnou se nikdo nebaví. A já si nemyslím, že jsou úplně jako nýmant, který nemá žádnou zkušenost, který nikdy nic neprožil, nikdy nic neudělal. Já bych rád se o těch věcech bavil, ale jestliže z druhé strany nemáte žádný zájem a žádnou odezvu, no tak vám nezbývá než jenom to, kritizovat, psát o tom a možná tady o tom mluvit.
No. Mě nic jiného nezbývá. No proto se vás vyptávám jako na ty nějaké, co je chválihodného na radnici nebo v místní politice. Chvalte. Na každý no vstupitel, co se koalice těší, že budete kritizovat? To je trošku schizofrení, protože samozřejmě koalice rozdělení na koalici opozici je samozřejmě standardní rozdělení politického světa. A je to o tom, že koalice se chválí a opozice je kritizuje. Takže samozřejmě i já jsem logicky nastavený spíš na tu kritiku a hledám ty věci, které by se měly, nebo podle mého názoru měly dělat jinak. Já samozřejmě vidím i ty ostatní věci, nebo prostě se o nich doslechnete, ale nejsou primárně jakoby v tom prizmatu toho zájmu. Já samozřejmě vím a chvále jsem za to vlastně už před volbama. Když teď si vzpomínám, ano, já určitě jsem ocenil to, že pozvedli jakousi sounáležitost těch občanů města s městem, třeba pořádáním dnu žďáru, kdy ty lidi prostě se sešli někde na náměstí, byl tam pro ně nějaký program a blíž se jakoby přitulili k tomu městu a najednou se cítili jako součástí něčeho, co má smysl. Za to se mě taky chválí, takže není pravda, že bych jenom kritizoval. Mm-hmm. Čili jedno řečeno i chválíte, ale oni si to nevšimají. No je to málo. Málo? Málo. A nešlo by přidat jako na těch pochvalách? Víte, já jsem asi moc, už na tohleto moc starý pařez. Mm-hmm. A jak se říká, starýho psa novým kouskům nenaučíš. Mm-hmm. Já bych byl hrozně rád, kdybych mohl chválit. A bohužel spíš vidím a slyším a obrací se na mě lidi s tím opačným. Takže já si trošku jako abys vyjednal pořádek a vyřešil. Ano, prosím vás, něco s tím udělejte, jednejte, zkuste zařídit. Já samozřejmě je mě hrozně mnohdy žinantní, protože ty lidi mají pocit, že když někdo se jí na radnici, tak jako může všechno, jo? Což vůbec není pravda. Já tam můžu mluvit, můžu se na to ptát, můžu to navrhovat. Můžete ale, chválit. Ale aby, ano, a můžu chválit případně, pokud je za co, ale to, aby se to stalo, nebo aby se něco změnilo, tak je to minimálně těch 14 hlasů. A ty já nemám. Mm-hmm. Já mám jenom ten svůj jeden. Mm-hmm. Ale můžete poradit koalici, že by to by mohla zhruba tak dělat. Ale teď jsme u ODF, to znamená, je něco ODF chvalihodného, co byste speciálně pochválil? Vy mě dáváte. Tam je pan radní Mokříš, tam je pan radní Ptáček, no, pan vstupitel Černý. No právě. Právě, když to takhle říkáte, ne právě, ale třeba já jako samozřejmě se netajím prostě nesouhlasem s panem ředitelem a současně radním Ptáčkem ve věci škody, která se prostě udála. Ten chodí k soudu kvůli té exekuci, která nebyla, ale jako... No a to už je následek, jako je potřeba si uvědomit, že na začátku byla škoda přes 4 miliony korun, která vznikla jaksi špatným rozhodnutím. A když se dobře soudil? Dobře se soudil, pak najednou přišel ústavní soud, rozhodl špatně a najednou žďár musí zaplatit škodu. A možná proto máme vlastně ústavní soud, aby všechny ty soudy, když dobře soudí, tak byla poslední instance, která to rozhodne špatně, ale přesto nejde vlak. A nemáte teďka informace, jak je to s tím ministerstvem spravedlnosti, má chuť zaplatit za rozhodnutí ústavního soudu, tam se učinu. Já poslední informaci, kterou jsem tady k tomu měl, takže samozřejmě tam bylo učiněno podání jako na nějakou náhradu újmy přes 4 miliony a tak dál k směrem k ministerstvu spravedlnosti. Podle mě ministerstvo ani na to nezareagovalo vůbec. Musíte platit za ústavní soud, když za všechno se platí, tak stát by měl zaplatit za to, jak rozhoduje. A slyšel jsem, že pan právní zástupce Kliment podal žalobu k okresnímu soudu v té věci. Kdy se to, jestli se to bude jak projednávat, to já nevím. Nicméně můj selský laický rozum mě říkal, že já si nepamatuju, že by někdy, anebo někde vůbec v Evropě, někdo odsoudil ústavní soud. Tak třeba Žďár bude první? Možná jo. No. Vidíte to. Čili jinak řečeno, tím máme danou výjimečnou v Žďáru. Ale vyloženě, když už jsme teda u těch pochval, aby jsme s tím nešetřili, tak ještě pořád je něco vravýho na pochvalu? Co se týče politiky? Jo, tak já určitě třeba mám radost z toho, že pokračuje jakási kontinuita, aspoň
částečně práce toho úřadu, že opět úřad získal ocenění v rámci kraje, že je první přívětivým úřadem, že v rámci republiky, myslím, byl třetí, jestli se nepletu. Na medailových pozicích. Což jako byla věc, kterou já jsem budoval 9 let a kterou jsem úspěšně obhajoval, takže jsem rád, že prostě ještě to tam je to v těch lidech. Ty lidi totiž chtějí mít motivaci, chtějí být lepší, chtějí dělat tu práci jinak než ty ostatní. Stejně tak mě jako ty ocenění třeba i z toho, jak jste říkal, CzechInvestu, ale ještě to bylo někdo jiný. Ohledně nějaké ankety o kvalitě života. Jako mě to těší. Mě to těší, že to tak je. Na druhou stranu, to jsou věci, které prostě jsou jako výsledkem nějaké dlouhodobé práce. Mnohdy ale i jako věci, které ani ta radnice neovlivní, protože to je dané nějakýma přírodníma podmínkama, dostupností a tak dále. Takže já vždycky ty věci samozřejmě rád slyším, ale zároveň přemýšlím, co jsou ty důvody, a který ty důvody vlastně ta radnice může ovlivnit. Jo? A trošku mě vždycky jako vadilo, ať v minulosti, ale i teď, když prostě všechno si potom někdo stáhne na sebe. Ale ono to je hloupost, ono to prostě takhle nejde. Takže se to nehodnotí. Nejschopnější žďárský politik, kdo by dostal pochvalu od opozice za nejschopnějšího politika v roce 2021 za celoroční činnost? Je někdo vravaj na pochvalu? Tak na pochvalu, víte co, jako chválit oponenta je trošku takový protimluv. Ale... No oni jsou smutný, že je furt kritizujete, tak jako aby jsme trošku taky je pochválili, v toho budou úplně divoký, že opozice umí je chválit. Já teda jako pokud, tak určitě bych vyzdvihl pana senátora Klementa, který to prokázal i tím svým zestupem jako politický. A já ho vnímám jako člověka velice, velice inteligentního, člověka, který se dokáže připravit, ale zároveň samozřejmě velice dbá na to, aby ty jeho přípravy a ty jeho snahy a ta jeho energie byla směřována vždycky tím jeho směrem. A chtěl bys toho koaličního partnera? Budou volby? Koalice se dělají samozřejmě až na základě výsledků voleb, to je první poučka. Druhá je ta, že lidi vůbec nechápou ani, jak se volí. Jako ne, jak se volí, ale jaký to má důsledky. Myslíte si, že ty lidi, kteří jdou ke komunálním volbám a zaškrtávají tam a zaplať pán Bůh, že mají tu možnost si zaškrtat 27 jmen napříč všema kandidátkama. Vyberou ty nejlepší? Mnozí to, ale to neudělají. Víte, proč to neudělají? Protože to nemůžete obsáhnout znalosti. Já jsem si to vyzkoušel jako člověk, který byl 20 let na radnici. A řekl jsem si ve volbách možná 2010, že si vyškrtám svoje ideální zastupitelstvo. 27 zastupitelů. Na Polska. Já ano. Hádejte, u kterého čísla jsem skončil. 5. Ne, 9. 9. Byl jsem schopen po 20 letech znalosti jakoby toho prostředí těch lidí, jak chovají se jedné a tak dál. Došel jsem k 9. jménu a dál už jsem si musel říct, že skutečně nejsem schopen objektivně vůči těm lidem je preferovat. Takže nakonec pak vám přijde takový to, no tak jako když nevím, tak tady dám jakoby díky svému nějakému nastavení a světovému názoru, tak dám straně křížek a zbytek jsou ty křížky. Mm-hmm. Jo. Takže takhle to funguje. A druhá věc je ta, že z výsledku voleb vznikne zastupitelstvo. Zastupitelstva postupem času jsou stále více roztříštěná. To znamená, že je tam víc subjektů s méně mandáty. Mm-hmm. Abyste vůbec něco ve městě udělal, tak musíte mít nadpoloviční většinu všech mandátů. To znamená ve žďáře 14. To jsou ty koalice, jestliže dřív byly dvou, tříčlenní, tak dneska je čtyřčlená. A to je prostě problém, protože problém je, čím víc prvků, tím větší problémy se domluvit, někam to řídit, protože každý má samozřejmě svý názory, různý názory. Takže tohleto jakoby ty lidi v těch volbách neřeší. Ale fakticky je to tím výsledkem. Takže nakonec, starostu je člověk, který ho nevolili, jako starostu myslím, jako zastupitelé, protože pak všechno už se volí v rámci toho zastupitelstva. Ať je to rada, ať je to starosta, místo starostové, výbory, komise. A je to už výsledek té politické dohody, která vznikne u té většiny těch zastupitelů, kteří se domluví. Zbytek už může jenom kontrolovat, kritizovat, psát. Privatizace polikliniky, to je na pochvalu nebo černý pudík?
No, já si myslím, že třeba zrovna zdravotnictví, já si myslím, že dneska je to vidět víc než kdekoliv jinde, je věc, která by jako měla být privatizována jako až ta poslední. I když ona to není v pravém slově nějaká privatizace, on je to prodej nebo pacht nějaké činnosti, ale je potřeba si uvědomit, že ten pacht je na 10 let, což je v podstatě nekonečno. To je potřeba si uvědomit. A já si nemyslím, a nechci nikomu křivdit, a nikdy jsem neřekl ani slovo o tom, že by to byl střet zájmu, ale já si nemyslím, že radní nebo zastupitel města v tomto případě by měl být ten, který prostě tyhle ty činnosti vlastně z města dává ven, jenom proto, že rezignovali na řízení polikliniky, na případný odvolání ředitelky, která to teda nezvládla. Protože to by musel být zázrak. Vemte si, že máte činnost a argumentem pro privatizaci nebo pacht té činnosti je ekonomika. Špatná ekonomika. Tak ji rozprodáme, privatizujeme, no, uděláme z toho, supermarket se zdravím. A teď si vemte, že výsledkem je nájem, ten pacht, ve výši milionu, který zaplatí ten, kdo to propachtuje. On přebírá veškerou agendu, veškerý lidi, veškerý náklady a s těma nákladama ten novej privatizátor nebo ten soukromý subjekt dokáže vygenerovat milionový nájem. A ještě je v zisku, protože jako obchodní společnost nemůže být ve ztrátě dlouhodobě. No tak co vám to vypovídá o tom stávajícím stavu, o tom systému a způsobu řízení pod městem a o kontrole ze strany města jako zřizovatele? Co vám to o tom vypovídá? Přemýšlím, co to vypovídá. No, ale vyloženě to jsme... No nic, že to nikdo neřídil, nikdo to nekontroloval, nebo neměl zájem to kontrolovat. Protože kdyby vám takhle fungovala vaše domácnost nebo vaše firma, no tak dávno rozprášíte ty lidi, co jsou za to zodpovědní, a řeknete, počkejte, ale tady musíme udělat nějakou změnu, protože to není normální. My na to přece nebudeme doplácet, když někdo je schopen na tom dělat zisk. A vyloženě u těch dalších radních města, které nejsou tak vidět, je tam někdo vravej na pochvalu? Ať už ODF, u Lidovců. Nevím. Pan Zesák, toho byste taky za něco mohl pochválit. Mohl by dostat nějakou pochvalu, přimlouvám se. Panu Zesákovi dát medaili za demagogii. Fakt? Ano. A v čem? Téměř ve všem, co se vyjádří. On si možná ani neuvědomuje, jak si proti řečí v těch věcech a slovech, který říká třeba na zastupitelstvu. Myslím si, že pokud si to někdo nikdy pustil, tak na to přijde i sám, že jednou větou něco řekne a dalšíma dvěma to popře a připadá mu to normální. No tak proto je hnutí ano, tam jsou vružený lidi určitých názorů nebo určitých myšlenek. Ale ta záležitost ANO a ODF jako spolupracují ve vedení města, řekl bych činorodě. To je druhá věc a já si myslím, že to trošku navazuje na to, co jsem říkal, jak lidi přemýšlí jakoby obecně o volbách, o zastupování. Ono to není samozřejmě jenom zastupování na úrovni komunální, ale je to i na té celostátní. A já když jsem vyjádřil podiv nad tím, že na demonstrace milionů chvílek pro demokracii tady v loňském a předloňském roce chodili členové koalice za KDU, za ODS, za STAN nezávislý, tedy Žářivé město a brojili tam proti ANO a proti Babišovi a Benešovi, tak zároveň jim připadá normální, že sedí v jedné radě a jsou dokonce, jak pan starosta někde se vyjádří, jsou osobními kamarády. No. Já tomu nerozumím. Buď to je falešné kamarádství, tak to ano, ale to snad nemůže nikdo myslet vážně. Aby mě něco principiálně vadilo a navíc, mně v radě sedí poslanec za tu stranu. A pak říkám, ale to je něco jiného, než to je jiná politika. Jak jiná politika? Politika je jenom jedna. Politika je správa věcí veřejných a prosazování nějakého skupinového zájmu. A pak ještě velká politika, malá politika, krajská politika. Jo, jasně. A ta se dělá vždycky podle toho, jak se to hodí. No, tak jasně. A co je potom teda tím názorem, jakoby, nebo tím přesvědčením toho člověka, co do té politiky stoupí? V čím tam stoupí? Bez názoru? Tak on má jiný názor na místní politiku a jiný názor na celostátní politiku. Tak to je možný, to je fakt. No. Protože místní politika... Já jsem si myslel, že na ty zásadní věci, jako je prostě, já nevím, vztah majetku, vztah ke svobodám,
a tady tyhle věci, tak na ty má člověk svůj osobní a stálý a konstantní jako názor, vytvořený prostě svou výchovou, prostředím, kterým jako vyrůstal, a jakože by ho měl měnit podle toho, že každý 4 roky jsou nějaký volby. A rozpočet na rok 2022, tam je něco k pochválení? Nezvyšuje se teda poplatek za odpady, tak to je vraví na pochvalu? To jsem zviděl, ale to je možná to jediný. Já jsem ten rozpočet samozřejmě zkritizoval z toho slova smyslu, že je to pro mě neuvěřitelně plýtvavý rozpočet. Jsou tam naprosto zbytečný a nesmyslný výdaje, které prostě městu vůbec nic nemůžou přinést. A naopak mě tam chybí výdaje, které ale všichni slibovali. Byly to ty největší problémy. Doprava ve městě a nemáte tam ani korunu. Na investice v dopravě Nový Kuminská ani koruna. Bydlení. Není tam ani koruna na nový byt a žádný byt za 8 let tenhle ta koalice ani nepostavila. Takže to jsou věci, které mě chybí a to je právě o tom. A já si myslím, že jestli někdo do té politiky, byť místní, šel s tím, že tohle vidím, je to problém a já vám slibuju, že s tím něco udělám a za 8 let nic neudělám, tak já mu prostě nevěřím. Tak celkově tvořit k řekněme pochvalám en bloc, jako je to koalice úspěšná, neúspěšná? Těžko to takhle soudit, protože samozřejmě nic není černobílý. Já, kdybych měl nějaký ten přívlastek použít, tak bych řekl, že to je koalice rozhazovačná. A nejslabší článek koalice? Kdo by si zasloužil padáka? Ne, to po mně nechtějte. Vůbec. To si myslím, že musí vědět a cítit oni. To není o odsuzování určitě jednotlivých lidí, protože za každým z těch lidí je určitě něco, co se mu povedlo, něco, co se mu nepovedlo a tohle to musíte vážit na vách, lékárenských vách. To prostě takhle nejde odsuzovat šmahe. A vyloženě přemýšlet o politice místní jako o celku, jsou tam věci, řekněme, světlé výtřky, světlé body, blízká se na lepší časy? Nevím, to si myslím, že si musí nadefinovat a rozhodnout voliči na podzim příští rok, kdy budou znovu komunální volby. Budete kandidovat? Uděláte radost v koalici? Nejsou ještě rozhodnutý. Řeknu to popravdě, že nejsou rozhodnutý. Já jsem samozřejmě si svoje už jak odehrál, tak užil. Že byste byl jako spokojený důchodce bez politiky? Ale to ne, mně ty věci nejsou jedno. Jako nejsou mě jedno prostě z mnoha důvodů, ale nevím, jestli to bude tak silný, abych znovu... A má smysl vás přemlouvat? Prosím? Má smysl, aby vás vaši voliči přemlouvali, abyste šel kandidovat a znova to vedl? Ne, tak voliči jsou suverénní, voliči přece nikomu nemůžou, nebo ne, nemůžou, ale většinou nikoho nepřemlouvají. Oni čekají, kdo se jim nabídne a s čím se jim nabídne a pak si z toho vyberou. Prostě tak ten systém je nastavený a je to správně. Já spíš přemýšlím o tom, jak tomu pomoct, jestli budu mít schopnost a sílu nabídnout skutečně nějakou alternativu, která bude personálně prostě jakoby schopná, silná. To je největší problém, víte co. Dneska zkuste si pozbírat jenom kandidátku 27 lidí. Neskutečný, obrovský úkol a problém. Protože všichni ví, jak by se všechno mělo. Ale v okamžiku, kdy jim řeknete, tak pojďme to zkusit změnit. Tak najednou si podíváte a vonku vás skoro nikdo není. Takže tohle to je ten základní problém. Samozřejmě pokud se mě podaří prostě dát dohromady nějakou skupinu prostě lidí, kteří budou chtít to změnit, zhodnou se na tom, jak to chtějí změnit a kterým směrem, co chtějí změnit, tak jako já určitě jim budu rád pomáhat, budu nápomocen. A není to o tom, že bych tam měl nutně být, já to o tom není. Já jsem vždycky pracoval s lidmi, který jsem měl, který jsem dostal, ty lidi jsem nějakým způsobem přesvědčoval, učil, možná kultivoval, jestli to není silný slovo. A s těma jsem dosahoval výsledku. A povedlo se mě to jak v prvním zaměstnání na uranových dolech, povedlo se mě to, troufám si tvrdit, i na městě, protože ten průměrný úřad jsem dostal mezi nejlepší v republice a já se za to nestím, já jsem na to pyšný.